se dozvíte v kostce zhruba, k čemu ten archiv je dobrý, co se tady... ...káři, vědci, studenti i občané bádat nad dobou minulou v důstojné prostředí nové budovy, postavené právě k tomuto účelu. ...památky, tak zároveň s ním vzniká potřeba je uchovávat, tedy archivovat. Tehdy samozřejmě těch písemností bylo velice málo, takže stačila nějaká truhla. A dneska jsme na tom tak, že na ty archiválie stavíme takovéto obrovské budovy. Já vám zkusím přiblížit, jak asi ty archiválie vznikají. Tak nejvíce jich vzniká na úřadech. Vezmeme si jako příklad tady magistra. Protože je taková móda dělat si rodokmeny a ty se dají dělat zejména na základě matrik. Jinak těch typů archiválie je samozřejmě v podstatě bezbřehé množství, je zub času, protože záleží na tom, co se z minulosti dochovalo. U každé obce je to jinak. Postaveným kinem Petra Vezruče, tam ve sklepě, tak tam byl umístěn archiv, poprvé jako všechny ty archiválie v jedné místnosti. No a pak v roce 1996 byla postavena tato už účelová archivní budova, kde se ty archiválie zase svezly. Jestli jste postřehli, tak těch archiválí tady jsou 4 kilometry. Tak my vám můžeme demonstrovat naprosto přesně, jak to v takovém případě vypadá. Protože tady sedí vždycky služba pro badatele. Některý archivář, který je pro ten byl ustanoven, a takže ten badatel přijde za ním a vyjeví své přání a ten pracovník archivu se snaží mu je splnit. Já jsem vám ukázal nahoře ty archivní fondy, že některé jsou zpracované, některé jsou nezpracované. Když je archivní fond zpracovaný, tak má takovýto soupis. To je archivní inventář. A v něm je napsáno podle inventárních čísel, co ten fond obsahuje. Jo? Takže tam máte vždycky inventární číslo a číslo kartonu, ve kterém to inventární číslo leží. Takže tady v tom vyhledáme a z depozitáře přineseme. Pak toho badatele usadíme do badatelny a máme dneska štěstí, že tady máme usazenou badatelku, že se můžete podívat přes sklo, jak budete vypadat vy, až tady přijdete bádat. No, takže dostane archiválie a může si v nich číst, může si vypisovat, co chce. Dokonce jsme tak benevolentní, že si může i nafotit, co chce. Každý už má dneska mobilu foťák, nebo si donese jakýkoliv jiný aparát, takže i to vše je možno. A dokonce jsme tak dobří, že to vše je možno bezplatně. Za bádání v archivu jako takové se neplatí. To je zdarma, žádné vstupné. A vždycky jsme sledovaní. Ano, jsme sledovaní, no, bohužel. Takže to zpřístupňování archivální veřejnosti je buď touto cestou, že si archiv, a ten badatel přijde do archivu a sám si vyhledává, sám si vypisuje, anebo druhá, ta modernější cesta, je digitalizace. Jak už jste zjistili, máme na našich stránkách spoustu archiválí zdigitalizovaných, ať už se jedná třeba o ty obecní kroniky, nebo o matriky, nebo zápisy ze zasedání obecních rad a tak dále. Takže není nutno za vším už dnes chodit do archivu, ale spoustu věcí už si můžete prostudovat doma na počítači. Archiváři mají svou práci nějakou. Jo? My jsme tu od toho pořádání těch fondů a to zpřístupňování a tak dále. Takže kdyby tady najednou každý den volal 10 lidí, že jim máme dělat rodokmen, to bychom nezvládli, to nejde. Jo? Takže my spíše jim máme opravdu odkázat nebo instruovat, podat pomocnou ruku a my, že to za ně budeme dělat. Vy jste se zvládli tady u databázy, archivu si nevšimáte, protože všechno je uloženo buď v Opavě nebo v Olomouci, ale tady máte potom specifický výběr matrik. To si rozkliknete. Když máte tu stránku vybranou na matriky, tak je to tady neviditelné. Vy si musíte kliknout na ten specifický výběr matrik a tady si zadáte, jestli už víte původce, to znamená farnost, u které byste vybrali, tak si vyberete a tady potom máte druh. Jo? A buď to narození oddaní zemřelí, anebo právě ty indexy. Zadat a buď to tady nahoře pouze s digitalizovanými přílohami, anebo je tady ještě speciální kolonka matriky převzaté do archivu, protože jinak vám to vyhledá úplně všechny, i ty, které jsou tady zavedené, ale jsou ještě na úřadě. Ale vesměs jsou všichni zdigitalizované, protože to prováděli mormoni, tak jakože hromadně.
Onečka, to znamená, že k tomu není připojeno nic digitalizovaného, vy si na to kliknete a přečtete si, že matrika je dosud uložena na matričním úřadě a dokonce vám tady napíšu, na jakém matričním úřadě a tam je můžete kontaktovat, pokud jste potomkem, tak si můžete nechat udělat výpis. A akorát problém je v tom, že některé matriky jsou na matričních úřadech déle, než je archivních 100 let, protože třeba matrika byla ukončena roku 45. To je psáno dáno podle posledního zápisu. Ano, podle posledního zápisu. A ta matrika začíná roku 1870, takže se 60 let údajů nedostanete, i když by už de facto mohly být přístupné. No, ne, to jsou někdy to bývalo na farním úřadu, to znamená, že je to součástí toho fondu, toho farního úřadu, no, takže můžete nalézt mě třeba v archivu. Děkujeme, pane řediteli, takže já vás vítám v konzervační dílně tady ve Frýdku-Místku. Knižky, které jsou tady dané, vlastně ty otevřené, jestli chcete, můžete se chodit do ruky, můžete se prolistovat, to jsou dokumentace vlastně, restaurování, stav před a po, to samé vlastně i tady. Já jsem si pro vás tady vlastně na stole nachystala takový jako základní přehled toho, co vlastně používáme a ještě vám teda popovídám o tom, jak ta práce vypadá. Nicméně, my tady krom knih teda děláme ještě fotografický materiál, listiny, pečetě, okrajově textil, základem je teda papír a barevné vrstvy, když se třeba řeší mapy, plány, grafiky, kolorované věci. Když vlastně k nám přijde nějaká knížka, tak my na začátku vlastně, nebo archivalie, tak my na začátku řešíme dezinfekci, řešíme. Potom se je jako identifikováno, když je to nutno, tak se přistupuje k čištění. No. Tady vždycky tam k tomu používáme různé štětce a potom vlastně se čistí takzvaně na sucho a k tomu se vlastně potom používají různé pryže, houbičky, metkano textily, holitex, normálně se to ponoří do vody. My používáme takový jak kdyby speciální saponát na papír, takže vlastně tím to vyčistíme a potom vlastně se to vysuší, zatíží a nechá. Tady vlastně na ukázku je vidět potom, jak jako hodně ty listy vlastně prokouknou. Takže jak jsem říkala, v minulosti vlastně se knížky pokládaly takto do regálu. My jsme zvykli je dávat do kuliček vlastně takto. Tak, teď jsme ještě v cukrárně, dáváme si dobroty, tak. Jak je drahé, dneska by mohl zpít,